šalát. To bude, to vyzerá ako nukleárna polievka, ale nevadí, dobre, no. Nukleárna polievka. Tá mrkva vyzerá ako pipík, ale nevadí. Jako pipík? To si robíš, prdel! Takže čau, ja som Mona, ja zvítam u mojho ďalšieho a tentokrát je to špeciál za 10 000 odberov a som tu a dneska s Vetusom. Ahoj. Som tu a dneska s Morfim. Ahoj. A som tu a dneska so Softíkom. Čau. A ideme si zahrať Master Builders na serveri Mineplex. Jo. OK, takže máme urobenú party, ako môžete vidieť. Konečne sme sa všetci pripojili do party. A teda, kde je Master Builders? No, a teda mám zvolené shadery Seus Ultra, keby ste sa ma náhodou chceli pýtať. Neviem, či tieto shadery budem meniť na CUDA, ale proste tak. No, a ešte by som vám fakt chcel veľmi poďakovať za tých 10 000 odberov. Fakt neviem, že či sa toto tu na vôbec dá skinúť za 2 roky, ani nie 2 roky. A teda už sa môžeme sústrediť na hru, takže čo máme postaviť? Sila na peti. To je? Co to je? To je také dačo ako... Hej, to je jeseň, to je... Autum je jeseň. To je jeseň, takže... Dobře, a co je jeseň? Asi tak. Ešte to je ročné obdobie, to je čo je pred zimou. Jo, takže podzim. Hej, podzim, no... Vy... No však říkam podzim. Vy neviete, čo je to jeseň. Okay. Dobre, tak... To padá listí, ne? Hej, listie. Jak mám udělat barevný listí? mám vždy trochný nápad. To je hodně dementí, jako zadání. To jo. Máš potom listí, červené. Já vůbec nevím, jak to mám udělat. Žluté? Jo. Já urobím aj oranžové. Z piesku to zamáha takto. Aha, to piesok padá, fakt. Tak dobře, tak to urobím teda z orange wool. Jo. Já úplně superový nápad, jak to udělám a udělám úplně jeden obří strom uprostřed a úplně zvlný to dám. To jste hlavně má já ty kopírant. Ne, já kopíruješ. Já to udělám ze skla. A ty ma kopíruješ, dostaneš dislike. Unsubscribe, nebudeme kamaladí. Zoberu ti všetky dia. Udav se. A som chorý asi. A neboj, to zvládneš. OK. To napíše na Skype, more. More. To cigány hovoria. Cigány. Oh, mám magic, fuck. Ešte čo? Aha, hej, urobím, že padá listie. Tak to bude púla piesok, akože padá listie. Nie, to nebude pekné. Dobre. Vypadá divne. Jej. Divný zadání, čo jo. Poprvé, co stavím v Minecraftu, listí. A ja... To sa nedá proste jeseň, čo? Akože jeseň, počkaj. Ja tu urobím panačíka, ako hrabe listie. Ale nechcete to stříhnout a nějaký jiný zadání? Ne, toto je právě sranda. To je sranda. Já nevím prostě, co tady mám postavit, jako. Co je? Nic není vidno, to je to slunko, že šejdrové. Tak nenavidím. Dobré, takže jdem. Tak. Urobím nadherného panačíka, který hrabe listě. Na to mi nebude nikdo smát. Já nevím prostě, co mám udělat. Neboj, nejsi. Já fakt nic nevím, jedni se napadá. A růžový, to asi taky než. To se vypil. Já nevím, co mám postavit. No jasně, ty jsi já Morfiu. Kartlem to a jedu stromy. To máte chuť, já mám růžový list. Takže... Počkaj, urobím úplne epický ten hrabač.
Listou. Hrabač. Aha, 20 stařin, já tady teprve sázím stroby. Nějaký random. Co to je? No ok, jdeme tomu. 4, úplně nic jsem nepostavil. Aha, já jsem zvědavý na ostatní. Tak jo, no. No ok. Myslím, že to mám velice krásné. Ok, toto je čije. Hej, tak tohle by vůbec nenapadlo. Já dávám good. Morfy, to je to tvé zajímavé listí. Good, no. Dávám ok. A všechno. Mám to hezčí, si myslím. A to je celkom pěkné. Ale moc jsem toho teda nestih, jo. No a co mám říkat to, jako já jsem tam byl, no, nic nepostavil. What the fuck, to čo je? Mám něco podobného. To je dobré, jako to jsou barvy těch lidských podzimů. Dávám okay. Good. Mám něco podobného. Já dám těž good. Good, good. Kinda, kreator. Good, tak. Ok, toto je the fuck. To není podzim. Mám já. To čo je? To je jího. Není podzim. Dávám, že moje oči krvacají. Já dávám. Oh, ono jak to vypuchlo. Ono to vybuchlo. Ok, da fakt, to čo je? Deštník. Zajímavé, jo, já dám asi... Já dávám it's ok, ok. Nebo ok, okay no. Že je to pixel art. No. Pixel art ty nemám ani veľmi hrať, to je také neepické. Že je taky jedno. To je moje. Já to jsem podzim. Prostě vůbec nevěděl. Jsi softik, tak good. Já jsem vůbec, ne, já jsem vůbec prostě nevěděl, co mám stavět, hele. To léto. To jsme to s létem. To je summer. Okay. Oh, to je hustý. To vypadá hodně to dobře. To pěkně to je. Já dám, jo, to je moje. Amazing. Amazing. O, děkuju. A máš tu růžové listí, super. Děkuju. Jo. Ok, teraz zase bude moje. Nie, to není moje. To je moje. Ok, pretože si to ty, tak dávam my eyes are bleeding. Ja dávam good. Tam říkám, ne, ja dávam good. Tohle, no, to je okay. Lízat. Obrovské lízatko, ne. To měl být list. Ok, toto je moje. Co to je? Jsi si to pustil. Počkej, zase. Co to je? Nic nevidím. Náhodou jako ten strom je hezký, ten se mi líbí, ten červený. Já nic nevidím, lebo co ty šejdři nic nevidím, no počkej. Aha, ok. tak celkom pěkné. Jsem nestihl nic dát, nevadí. Ach jo. Už vidím. A já. Tak. Byl jsem druhej, sakra. A já jsem jaký, já nevidím. No dobrý, nejsem poslední, to je úspěch. Já jsem patej. Aha, o, já jsem předposlední. Get Shrek. Jo, Shrek. Get Shrek. Dobré. Ok, takže počkáme si na další arénu. Je tu veliký výběr kitů, tak si jdu nějakej dát. Ok, builder. Jej, no. Jdem zaspamovat server. Jo, já nevím, co dřív. Takže čo je teraz? Teraz máme postavit... Jedlo. Jídlo. Super. Okay. Nejlepším přítel. Tak to není špatný. Já udělám asi pizzu i v krabici. Jestli hej. Rychle. Budu první. Jo, no, já... Já urobím hamburger, já urobím krabý hambač. Já udělám hey. Hondok. Počkej, ako sa povie po anglicky krabby hambač? Aha, už viem. Krabby patty. Asi tak sa volá, nie krabby hambač. Krabby patty. Po anglicky, neviem. Ok, ja posadím hotek. Ja sa na angličtinu neptej. Urobím šalát. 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 Teraz viete, normálne, že šalát. Šalát. To bude, to vyzerá ako nukleárna polievka, ale nevadí, dobre, no. Nukleárna polievka. Dej tam rybu se třema hlavama. Ok, welcome to the Černobyl, dobre? Ne, ja tu urobím rybu, pixel art ryby. Nepočkej. Hej, zatím mám prázdnou misku. Tak to je dobrý. White. Ešte koľko máme času? 2,5 minúty.
Jo, to je špatný. Prosím. A co to povede? Doufám, že to bude hambák. Počkej, jde to na button. Počkej, ryba nemá nos. Je to pravda. This is actually... Počkej, this is a fish. Toto video bude asi nevhodné pre deti do 18, tak sa mi zdá. A počkaj, však ja som mohol urobiť s listou šalát. Že ma to nenapadlo. Salát. OK, ešte čo je jedlo? Ja absolútne neviem. Urobím si... Dám tu až TNT. Rohlík se šunkou. OK. Počkaj, dám tu, naspawnujem tu prasata. Počkaj, dajú sa tu spawnujem prasata. Hej, dajú! Oj, ja tu na úplne zaspawnujem prasata. Vidíš, môžeš udelať hambáč z mekáča a dať tam konie. To sme takhle hráli jednou s Matým a potom niekto dal konie. Jako složení. Už iba 52... minúta. Ne. Však to sa nedá, počkaj, ešte urobím mrkvu. To je luxusný nápad. Ale musím to stihnout. Jo, za 30 sekund to stihne, aha, že? Úplne, že... Ne. Urobím mrkvu. Tak sa tu mám mrkvu, ako zajace jedia mrkvu. Omg, tá mrkva vyzerá ako pipík, ale nevadí. Jako pipík? To zrobí prdel. Ježiš, ja som udělal kyklop hlavu. Ne. A to už nemôžem. Som nestihol. Ok, čo je toto? Da fakt? Epická stavba. Ale to je zmrzlina, ja tomu dávam good, ja mám rád zmrzlinu. What is it? Ja by ťa malý hambák. Shit. Aj mne to odviezdičkovalo. Ima joking. Ok. To je hovno. What the fuck? To je tripitka. This co is to a je? Poop. To je maso, ne? Nebo to je něco. This is a poop. Já jsem nic nevím. Toto je čo? Aha, toto je hrneček a toto je jamajkový reggae hamburger. Ne? No jasne. To je rasta hamburger. Dřevěnej, ne? Okej. To je moje. O, toto je mega, to ten hambač je mega, také hovno v rožku. Takovej mimozemšťan. Hej, presne. O, toto voda je mega. A toto je čo? To je mimoň, to je postihnutý mimoň. Jo, a není šutej. What? Aha, to je pizza, oh. Mamma mia. Já dobře. Já tomu dávám amazing. Já dávám OK. OK. Taký moc jednoduchý. Dobre, já tomu dávám OK. A už jsem jistil. Ahoj. Takže srdiečka. Co to je? To je můj nedostavěný hambáč. Oh. To ti odkusla Miška. Tady ten začátek by byl dobrý celkem. Dávám. No, ne. Nebo good, dávám good, že seš to ty. Ale není to dostavěný. No není. To strefil. Oh, to je dobré. Da fuck. Hádejte, koho to je. To se mi hodně líbí, to je good. Okay. To je zase moje. Ale, tak to máš dobrý, hele. Ale to čo je, já nechápem, čo to je. To je pizza? Jo, pizza. Jo, já vím, co jo, to je. Pizza. To je pizza, to vyzerá klavír, jsem si nepromyslel, to klavír. A toto je moje. Oh, ne, ty mě to mohlo napadnout. Proč? Tam už bude to stejné. Na to máš... Wow. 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 Jaký někdo stlačil ten button na rybom nose. Počkej, to je ta ryba. Hej, to je ta ryba. Já jsem vyhrál. Já jsem druhý. Já jsem čtvrtý. My jsme čtyři za sebou. Get wrecked. Tak keď sa vám video páčilo, nehovoria like, odber, sledujte nás aj na ďalej všetkých tu a youtuberov, ktorí učinkovali v tomto videu, máte v popise, dajte mi im odber a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Ahoj! Čau! I just got here!